Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN106 se věnuje řešení rovnic v součinovém a podílovém tvaru. Příklad první. Řešte rovnici. Závorka 5 minus x, uzavřít závorku, krát závorka 3x plus 7, uzavřít závorku, se rovná 0. Při hledání kořenu této rovnice využijeme toho, že součin dvou čísel se rovná 0 právě tehdy, když aspoň jeden z činitelů se rovná 0. To znamená, 5 minus x se rovná 0 nebo 3x plus 7 rovná se 0. Vyřešením těchto rovnic dostaneme x se rovná 5 a x se rovná minus 7 třetin. To znamená, kořeny této rovnice jsou čísla minus 7 třetin a 5. Příklad druhý. Řešte rovnici. 3x na třetí minus 12x rovná se 0. Nejdříve upravíme levou stranu rovnice, to znamená, vytkneme 3x a dostaneme 3x krát závorka x na druhou minus 4, uzavřít závorku, rovná se 0. Výraz x na druhou minus 4 můžeme rozložit podle uvedeného vzorce na x minus 2 krát x plus 2. Na levé straně rovnice jsme dostali součin tří výrazů. Součin tří čísel se rovná 0, jestliže aspoň jedno z nich je rovno 0. V našem případě dostaneme 3x rovná se 0, nebo x minus 2 se rovná 0, nebo x plus 2 rovná se 0. Vyřešením těchto rovnic dostaneme x rovná se 0, řešením druhé rovnice je číslo 2, a řešením třetí rovnice je číslo minus 2. Zadaná rovnice má tři kořeny, minus 2, 0 a 2. Příklad třetí. Řešte rovnici x na třetí plus 3x na druhou minus x minus 3 rovná se 0. Tuto rovnici upravíme na součinový tvar. Z prvních dvou členů vytkneme x na druhou a dostaneme x na druhou krát závorka x plus 3. Ze zbývajících dvou členů vytkneme minus jedničku a dostaneme minus krát závorka x plus 3. Nyní můžeme vytknout výraz x plus 3. X plus 3 krát závorka x na druhou minus 1 rovná se 0. Výraz x na druhou minus 1 můžeme rozložit podle uvedeného vzorce na x minus 1 krát x plus 1. Dostali jsme součin tří výrazů, který je roven 0, jestliže aspoň jeden z činitelů se rovná 0. To znamená, x plus 3 se rovná 0, nebo x minus 1 se rovná 0, nebo x plus 1 se rovná 0. Řešením těchto rovnic dostaneme kořeny x se rovná minus 3, x se rovná 1 a x se rovná minus 1. Tato rovnice má tedy tři řešení, minus 3, minus 1 a 1. Příklad čtvrtý. Řešte rovnici 3x minus 7 lomeno x plus 6 rovná se 0. Daný zlomek má smysl, jestliže je jmenovatel různý od nuly. To znamená, x plus 6 se nesmí rovnat 0, tedy x se nesmí rovnat minus 6. Zlomek se tedy rovná 0 právě tehdy, když se rovná 0 jeho čitatel. V našem případě 3x minus 7 rovná se 0. Nyní tuto rovnici vyřešíme. 3x rovná se 7 a x rovná se 7 třetinám. Číslo 7 třetin
je kořenem dané rovnice. Příklad pátý. Řešte rovnici x na druhou minus 4 lomeno 2 minus x se rovná 0. Aby měl zlomek smysl, musí být jmenovatel různý od 0, to znamená 2 minus x se nesmí rovnat 0, tedy x se nesmí rovnat 2. Aby se zlomek rovnal 0, musí být tedy čitatel roven 0. V našem případě x na druhou minus 4 se rovná 0. Výraz x na druhou minus 4 můžeme rozložit podle uvedeného vzorce na x plus 2 krát x minus 2. Součin dvou výrazů je roven 0, jestliže aspoň jeden z nich je roven 0. To znamená, x plus 2 se rovná 0 nebo x minus 2 se rovná 0. Vyřešením první rovnice dostaneme x se rovná minus 2. Vyřešením druhé rovnice dostaneme kořen x rovná se 2. Číslo 2 však není řešením dané rovnice, protože jsme určili podmínku, že x se 2 rovnat nesmí. Kořenem této rovnice je pouze číslo minus 2. Příklad 6. Řešte rovnici 12 plus 4x minus 3x na druhou minus x na třetí, to celé lomeno 2 minus x se rovná 0. Nejdříve určíme podmínky, kdy má daný zlomek smysl, to znamená 2 minus x se nesmí rovnat 0, to znamená x se nesmí rovnat 2. Aby byl zlomek roven 0, musí se 0 rovnat jeho čitatel, to znamená 12 plus 4x minus 3x na druhou minus x na třetí rovná se 0. Levou stranu rovnice zjednodušíme. Z prvních dvou výrazů vytkneme čtverku a ze zbývajících dvou minus x na druhou. Máme tedy rovnici 4 krát závorka, 3 plus x, uzavřít závorku, minus x na druhou, krát závorka, 3 plus x, uzavřít závorku, rovná se 0. Nyní vytkneme výraz 3 plus x a dostaneme 3 plus x, krát závorka, 4 minus x na druhou, rovná se 0. Výraz 4 minus x na druhou rozložíme pomocí uvedeného vzorce na 2 plus x krát 2 minus x. Nyní máme součin tří výrazů, který se má rovnat 0. To nastane, jestliže aspoň jeden z těchto činitelů bude roven 0, v našem případě 3 plus x se rovná 0, nebo 2 plus x se rovná 0, nebo 2 minus x se rovná 0. Vyřešením jednotlivých rovnic dostaneme v prvním případě x se rovná minus 3, řešením druhé rovnice je číslo minus 2 a řešením třetí rovnice je číslo 2. Číslo 2 však není řešením naší rovnice, protože jsme určili podmínku, že x se nesmí dvojce rovnat. Kořeny této rovnice jsou pouze čísla minus 3 a minus 2.